Kung Food je hra na Lynx. A vypadá to, že to bude něco s jídlem. Ku podivu, kdo by to byl řek? Takže tohle je pauza, samozřejmě tady funguje pauza i na menu. Tohle už nevypadá, to bude asi intro. Někdo ukradl hamburgery a jede pryč. Počkat, tohle už jsem někdy viděl, to jsem asi už někdy hrál. Máme jídlo, jde do baráku. Rozsvítí. První level je mraznička, jo. Jsem já. Mlátička, tak to jsem teda nečekal. Mám to na čas. Co je? Já musím dolů. Ježišmarja. Vždyť já ho nebiju vůbec. No to je dost. Co je tohleto tady? Dejte mi to. To tady asi jenom prostě v té ledničce je. Už je po mně, jo. To bylo rychlý teda. Musím ho zabít vůbec, co když půjdu dál? Co je to? Jo, půjdu dolů teda. On jít dál nejde, takže ho asi musím zabít. Až teď, aha. Energie, ježiši, nějaký... Počkat, pauza, není tady nějaký jako... ukazatel něčeho, jako životnosti, tamhle mám srdíčka, jsou životy. To se mi ukáže vždycky, když jí seberu, jo. Jenom. Lebrouci jsou měkký. Mně přijde, že ty životnosti mám furt stejně. Já musím zabít i rajče. No to není rajče, aha. Ty maskovaný nepřítel. A jak se mám nechat nepřejet? Ještě ke všemu, když chci kopat dolů, tak musím jít dolů a zmáčknout. Aha, když mačkám rychle, tak skoro stojím na místě. Au, mě to hrýže do nohy. Tak tohle nevím teda. No, konečně. Je to takový splašený to chození. Ale ježiš, tohle nemám rád. Já si zabiju. No já nevidím, kolik mám životnosti vůbec. Ne, že by to jako vlastně něčemu vadilo. No, tu životnost to ukazuje furt stejně, takže nevím. Hodí kouly, pak mě zapíchne. Že... to je strašný. Au. Stejný hodnost. Takhle zezadu šel krásně zabít, tak to možná na něj taktika. Tyhle jsou blbí, to je v pohodě. Ježišmarja, nějaký budák ze země. Někdo to zničit, že by to něco vypadlo? Vypadá, že ne. A jdou zabíjet dozad. To je asi taktika, asi mě to probodlo. Jo, tamhle vpravo to blikající, to je asi životnost. Tak to by mě v životě nenapadlo. To mě jako zabilo půl života. Tohle nechci teda. Prčic. Jděte pryč. Co je můj životnost? To jsem měl asi udělat potom. Počkám, až se vrátí. Tak. No tak teď už vím, kde mám životnost, takže teď už mi to půjde. A nejdu nějak moc dlouho jál. To bych taky měl nějak poznat. Ne, to nepoznám. Tady je určitě bodák. A není to vidět. Že tam je? On tam není. Aha. Tak nevím, musím dát pozor víc. Na zem. Kdyby tam bylo, nějak musí být označený. Nemůže tady být z ničeho nic přece. To je taky jednoduchý teďka už.
Tyhle ty nemám rád. Ale když se člověk správně nastaví, no tak ono mu to chodí právě jak sekám, tak chodím furt dolů a se nastavím blbě. Koukám, že tady je taktika... A probodnout mě ze spoda. Ne, taktika zabíjet všechny ze zadu. Já jsem se nedostal z ledničky. Zmáčkni restart. Co je restart, pro boha? Není to jedna z těch her, která už nejde znova spustit, nebo nevím jak. Ale to už je divný. Tady mi to říká, že mám něco udělat. Že já to tlačítko asi nemám někde nastavený. Ne, tohle taky nechci, to už není ani ve hře. No teď to tam zase nedostanu. To musím spustit znova, ale to je divný. Hele, už to zmizlo. Moment, já se podívám na ovládání. A, B, S, D, start. A, B, S, D, start. Žádný restart není. A, B, to je tohle. S, D, a start. Nevadí. No teďka už vím jak na to, takže to bude v pohodě. Nevypadalo to zase úplně těžký. Zatím teda, jenom jsem to hrál blbě. Option pro instrukce. Já mám ty tlačítka nastavený nějak jinak, než je tam napsaný. To není možný. Budu si je muset nastavit. Počkat, si to pauznu a nastavím je znova. Abych věděl, na čem jsem. Alt-Shift 1. Alt-Shift 1. Zase chce jiný. Alt-Shift 1. No to bych musel mít v označený okno, že jo? Alt-Shift 1. Tak, takže nahoru, dolů, doleva, doprava. Option. To bude to S. Rapid option. Option 2, to bude to D. Pauza. To bude start. Bčko. Ačko. A je to. Ale nic novýho tam není, jsem všechno mačkal. Ale to, že by to nebylo nastavený. No, vidíme. Nejde to přeskočit, tohle všechno znám, jde. Tak lednici, to musím dát. Teď už vím, ale je to takový akční, že to není zpomalený vůbec nic. To dobře stíhá. Můžu dát ty kopačku, ještě nikomu nedal. Kde seš? Já musím dolů vlastně, no. To byl za zvuk. Pojď, vylez, ať tě vidím. Jsem říkal dozad, sakra. Život se motá kolem té životnosti na schvál. Jako akční to je, ale jako že bych se dokázal takhle něj trefit pořádně, to ne, a moc mi neubral. Ježíš, on je tady další. On je nějaký rychlý, taky mi ubral půlku. Tohle se nebojím, ten jde krásně obejít. Stačí do něj jedna rána. Počkat, tady musím dát bacha. Až tady budou ty bodáky, musím pořádně koukat na podlahu. Nic na podlaze nevidím zatím. To, proč je to tady dole? Dobrý, už mi to jde. Na podlaze nevidím. Ne, tohle nemám rád. Ktože mě zabil takhle blbě? On mě prostě šáhne a vraždí mě to. No, asi budu všechny zabít takhle tou nohou dolů, to vypadá, že je účinný.
Ale musel bych se trefit, aby taky chtělo. No, vypadá to účinně. Bojím se těch bodáků. Tady, tady jsou nějaký tmavý fleky napravo. To budou ty bodáky. Já půjdu v prostředku. To měl zjistit. No jo, je to ono. Dobře, takže bodáky už znám, tohle si tady radši nechám. Tady jsou tři bodáky dokonce. No, tyhle ty se vrátí, tady nic nemůžu, takže tohle bude v pohodě. Tady zase nahoře bodáky. Se jim umím vyhnout. Tohle je asi nějaký ukázkový level, protože je tady hrozně moc životností. I tak mě to teda předtím zabilo. Co to nedokáže otočit na zemi, když kopu, tak na druhou stranu teďka mířím doleva, doprava a ono to kope furt na tu samou stranu. To není úplně nejlepší, musím přestat kopat a pak se teprve otočit. Tři bodáky a teď budou rajčata zelený. No, jsem zase mimo, já jsem mimo a oni mě stejně žerou. Tady je červený rajče, k ním. No, už by tady mohl být konec té ledničky. Tohle si asi, jsem si to chtěl nechat na potom, no. Ale ne. To je dobrý. Sakra, kolik tady je, to přece nemůže zvládat tolik. Má to nějak moc velký výkon ta konzola, bych řekl. Jsem zabil, ani mi neubrali. Tři životnosti, jo, tady bude nějaký boss, ne? Ne, tady budou tyhle ty nejhorší. Tak to chápu, proč mi dali tři životnosti. Ale jdou zabít jednoduše. Oni jsou blbí, ale jdou krásně zabít. Teda jako blbě, ale rychle. Tak abych si vzal životnost. Tačí jedna rána, nebo jak jsem to... Že trefit to, to je hrůza. To tady je srdíčko. Ale, další život. Co to je? Kostky, nějaký kostkotvor. Ježiš. Mám zabíjet? To asi nemám zabíjet. Co to ježiš? To mě už zabilo, jo. Jsem si šel pro životnost. Ježišmarja, co to? Já se ani nevidím. Chodí jeden tenhle ten prděla. On jich je tady víc. Já mám asi zabíjet toho nahoře. Já nevím, co mám dělat. Bych řekl, že jich tam bude nekonečno. Já ho musím nějak zkusit zabít. Jo, mám ho zabíjet, no. A když mě tam zabíjejí ty kostky, tak nevím. Tak byla někde životnost ještě. Já tu hej. Teďka ještě dorazit asi. Hm, tak ten asi dorazí mě tentokrát. Hm, to... Já žiju, ještě život. Tak to bylo divný. Uf. Ježkovi zrak, já se z té lednice nedostanu. Všechny životy jsem tady ztratil. Ale teďka už nejsem v mrazáku. Je jako jenom překážka nebo co? Asi jo. Musím jít asi dolů, jo, jako vždycky. Ne, životnost nechci. Mrkev. Ďábelská mrkev. Pěkně hnusná, takže to bude ta bio. Nějaká kung fu ještě ke všemu. Není vás stejně nějak moc? Co to... Tak hezky lehký to bylo. Zase jak je to hrozně velký, tak to nejde
manévrovat pořádně, protože tady není místo nikde na nic. Mě dodělaj. Mě zabije a je ne. To je klasický způsob, jak nespravedlivě mě zabít. Musím takhle do ksichtu. Jenže oni odsaď lezou, já mám asi zničit ten pytlík. Už se nedozvím, no. Ne. Proč je ten první level tak strašně dlouhý? Já chci hned ten druhý. No tak já nevím, čemu říkají restart. Mačkám ty nový tlačítka, mačkám start. A jedna, dva, nic to nedělá. Já nevím, co myslejí tím restartem teda. Ne, nic. Tak musím znova. Já se chci dostat z ledničky aspoň. A ten první level je docela nudný. Hlavně jsou tam ty nepřátelé otravný takový. Ty, co budou hned tady na začátku. Co to bylo? A co jsem něco sežral? Asi životnost? Chodí takhle hovatsky, že jo? Nemůžu trefit. On mě zabíjí furt. On mě proleze a tím mě zabije. To bych jako chápal, že když je tenhle ten mostnatej. Ne, prostě tohle idiota zabít nemůžu. Já musím opravdu zabít spodem, protože takhle to nejde. No, aspoň přijde a šlápne mi na nohu, tak tím ho sejmu. Vemu takhle rychlejš. Jo, ono to nejde, já musím vždycky čekat, než je všechny zabiju. Pak mě to pustí dál. Některý nepřátelé jsou divní. No třeba tenhle. Stej kutálí. A za ním musím běhat. A když za ním neběžím, tak mě přejede. Jsou úplně divný nepřátelé. Všichni mě nahryžou nohu. Jsem věděl, že mě to koulí trefí, když ji tam vyhrabává, ale... Bylo furt lepší ho zabít. Jsem pak doufal, že ho to sejme. Než ho tam honit po celý lednici. S tím bossem teda to nevím. Jak to mám udělat, aby normálně přežil. By možná bylo i lepší tady nechat se takhle sežrat. Sebrat tu životnost, protože oni moc asi mě neumírají. Když tady zkoušet na ně nějaký pokročilý taktiky. Asi mě to přejede. Ale to je lékárna, tak proč by mě to nepřejelo, že jo? A na to, že mě přejede měkký rajče, tak mi to ubere docela dost. Třikrát mě přejelo, mám půlku. Zelený rajčata. Takhle časovat, to je lepší. Máčku zároveň dolů a nahoru. Teda dolů a zmáčknout. Ne, že jsem nechtěl, já jsem si chtěl jen podívat, co to je. No, tady je ta armáda. Já ani nevidím. Proč je ten ukazatel takový divně blikací? Proč tam prostě není normálně barevný? Jestli to nebude vlastně nějaká nedodělaná hra, kde neudělali restart. To se mi nezdá, na to vypadá dost propracovaně. A ježiš. Já bych měl, když on hrabe tu kouli,
tak přiběhnout zezadu a zabít ho. Tak. Srdce. Tady je boss a já ho hnedka rozsekám. A on mě zabije. Tak je tu hej, stálo to jenom jeden život. Kdybych si všimnul, že mě nějak hodně zabíjí, tak bych si ještě mohl stihnout doběhnout pro životnost, ale hezky vůba najednou. A nějak jsem nečekal, že to bude tak rychlý. Tak, no paráda, takže ten jeden život, co jsem tam sebral, jsem ztratil. Furt je stejně hodin, to mají nepromakaný teda. No a teďka co s těma mrkvema? Když projdu takhle na konec a spadnu rovnou k tomu pytli. No jo, jde zničit, já to věděl. Nyní mě umlátí dvě blbý mrkve. To je životnost, ani jsem to nevěděl. Zhebni konečně, kam šla támhleta? Já věděl, že neumřela. Tak není tady něco zatím, náhodou nějaký bonus. Třeba život. Ne, to je zrada. Tak třeba tady. Co to bylo? Ježíš, tady jsou dva pytle. Životnost? Jsem to... Hey, power! Počkat, já chci životnost, tak? To potřebuji zbít pytel. Já jsem nějak mimo, no. Tak. To je asi zvuk, když se rodí mrkev. Tak to udělá ten zvuk. Se nedá refovat tyhle ty blbci. Oni lezou tamhle nějak nahoru blbě. Ten se otočí a hned mi ji natáhne. Tak. Poslední. No konečně. Smrtelný mrkve, to je strašný, co je tohle? Ježišmarja! To mám zase zničit ten pytel, nebo? Doufám, že ne. Samozřejmě, že jo. No jich tam vyskákalo milion, ale... Já myslel, že odejdou pryč, oni to se vracejí. Jsou nějaký měkký, jsou lepší než mrkve. No, tak to bylo v pohodě, tohleto. Konečně životnost. Konečně mi dali něco skrytýho, tak se mi to líbí. Mám power. Zabijím nějakou větší silou. Oni mě taky. Ježíš, on, já myslím, že chodí po jedné úrovni. Teď tím, že já se chci furt otočit doleva a on seká blbec furt na stranu. Úplně na tu původní. Ježišmarja, nechte to. No tak ty mě dodělaj, ani jsem to nestihl doříct. Tak jako oni tam dají dva pytle a z toho skáčou nějaký mražený brambory nebo co? Milion jich tam vyskáče. No to se nemůžu restartnout, tak ještě jednou si to dám. Já se z té lednice nedostanu, no. Mě zajímalo, kde jinde ještě budu. To se asi nedozvím. Tamhle myší díra. Tam asi nebudu. No, možná mohl bych být. No. Hned mý natáh. Vlastně tady bude zabíjet týden. Konečně, tady byla ta životnost, ne? Něco tady, power, aha. Musím makat dopředu, ať to mám rychle za sebou. U něčeho to jde, tady u těch brouků, ale... No, tohle mě přejede i ze zadu.
No, ale dává mi to body, no. Nevím, jestli mi to třeba za body dá potom i taky život. No, teď jsem to minul. No, tak. No, zase tyhle ty, samozřejmě, to mě hnedka spraží. Jak to, že se otočil v půlce cesty, měl umřít? A jak dlouho mi vydrží taky ten power, to taky nevím, jestli ho ještě mám vůbec. Brouci. Se aspoň neotáčej za jízdy. Pěkně. Tuhle tu kopačku jsem ještě nikomu nevrazil do ksichtu. A tohle je dobrý. Když to takhle mačkám najednou obě tlačítka, že se to vždycky povede, to je zajímavý. Počkej, tohle jsem si mohl vzít. A tohle mě zase, tady se vždycky povede, že mě přejede. Ne. Vždycky ze zadu. Tak. Dejte to sem. Když se to tady válí. A je to neprobodné. Zase nespravedlnost. Čekat, co když bych to takhle předběh? Ne, tak to nestínu. No, to se rozsynchronizovalo. Jedno dole, jedno nahoře. Tohle bych si radši vzal. Tu si tady nechám. Aha, armáda. Tady vyčistím. Tak, vyčištěno. Plná životnost. Proč je to tady tolik? Se to cuklo, no jo. Já věděl, že se, když se to cukne, tak se tam něco děje. Já jdu ještě jak blbec k němu blíž, kdybych tam stál, jak jsem stál původně, jak bych je mohl možná krásně trefit. Teď tam krásně stál, tak blbě. No, takže jsem, tak si to můžu asi vzít. Ta koule asi bere nejvíc, nebo já nevím. Protože někdy mi to ubere skoro půlku. Nebo ten blesk. Konečně. Srdce. Já jsem tady. Že mi to zabije okamžitě. Nevím, co to mělo znamenat. Prostě mi to okamžitě kuchlo. Zase nevidím. Tak. No, skoro mrtvej, ale konec. Doufám, že mě to doplní životnost v dalším levelu. A tohle teda nevím, jak přežiju, když tady jsou ty rodičky. Doplnilo, jo. Doplnilo, takže já jdu tady na konec. Skočím přímo k tomu pytli. Rozsekám ho na hadry. Tak, teď se nesmím nechat zmasit tady od těch mrkví. Musím na to chytře. Takticky. Blbá mrkev zalezla za plechovku a nemohla chodit nahoru dolů, takže to byl její osud spečetěn. Tak a teď opatrně. Teď tam byla, tu životnost jsem si šel. Předtím byl nějaký blbej bonus, který jsem vůbec nechtěl. Dobře, nevadí, mám ještě dva životy. Proč to nezabijím do prčic, s tím zase někde úplně blbě. Tyhle ty sádelníci. Oni mě zabijou, mi dal hlavičku.
samozřejmě. Minule je zabiju úplně v klidu a teďka mě tady vraždějí. To jsou jenom tři. Když jich tamhle bude milion, tak co budu dělat? Ne, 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 zepředu, ne. Vždycky na jednu ránu, aha, tak to můžu zepředu. Au! Já se nechám přejet, i když, jo, jsou to dva tyhle, ty parchanti. Ještě jenom mě flusnul, potřebuji životnost. Sádelníci. Ne, já jdu pryč. Tady nebudu, tady nebudu. Nějak to, že jsem umřel, co mě zabilo? Tak tohle je konečná. A jakmile je zabiju, tak oni se rodí okamžitě noví. Konečně. Rodičky jsou zabitý, takže teď by to šlo dát. Spodní nohou je krásně pozabijím. Tady nahoře někdo leze. Tak. No a co bude teď? Teďka už toho moc nepřežiju, nemám žádný život. Takže jsem mrkve. Dobrý, rodička mrkví je zabitá. Životnost. Ne, dopředu ne. I když mám power. Fusše. Rajče, zabiju ze zadu. Tady to je tady zakuklený, není tady bonus. Není. Tak slez dolů, ne? Tam ta minulá mrkev nebo rajče nebo co to bylo, taky slez dolů. Dělá, že ne? No, teď sleze, když nechci. Ale ještě žiju. Co je za zvuky? A musím dolů asi. Ne. Kdyby to ještě někdo les někde. Nahoře? Já musím nahoru, aha. Rychle vyléčit. Dobrý, mám plnou životnost. Ona moc dlouho nevydrží, ale... Není tady třeba život. To bych chtěl moc. A je, rodička Brambor. Dokonce tři. Předtím tohle nestačilo. Ale oni lezou do blba někam, teď je to dobrý. To by mě obejít zlý. Tak. To bylo docela dobrý. Mrkve. Tohle mám jít nahoru ještě. No, mám ten power furt, takže to rychle zabijím. Asi. I ty rodičky. No, teďka všechno dopozabíjet. No. To asi se mi už nepovede, protože mám nula. Ten mrkev mě zabila asi ve vzduchu, nebo já nevím. No tak to by stačilo, no. Takže z toho se nedostanu. Na tom je nejhorší to, že je to právě tak obrovský celý a já tam nemám ani chvíli místa, kam utíct. A oni mě zabijí ve vzduchu, i když nic nedělají. A já mám strašně malý zásah, protože já někam praštím a musím být přesně na úrovni té mrkve. Nebo skoro přesně. A ona si prostě mlátí někam a mlátí do mě, no. Je ta nespravedlnost, že jsme proti sobě, já mlátím do ní a nic, protože jsem kousek vedle a ona mlátí do mě a trefuje mě. Ale jinak je to takový docela propracovaný, chvílema je to strašně cukatý, i to intro na začátku, jak se rozjede to auto, jak je to strašně cukatý, ale potom ve hře je to úplně plynulý. To ovládání teda taky nic moc. A hlavně, třeba když se člověk potřebuje otočit, když jsem skrčený a mlátím do jedné strany, a chci, nebo možná ani když nejsem skrčený. A chci se během toho mlácení otočit na druhou stranu, tak dám na druhou stranu, mačkám furt dál. A ono nic, já musím přestat mačkat, abych se otočil a pak znova začít. No a když všichni nalezou do mě, tak mě zabíjejí tím, že jsou ve mně, nebo že ve mně mlátějí. A přitom já je takhle nevyčistím. Jo. Prostě je to nespravedlivý pro toho hráče. A ten nepřítel má výhody různý. Ale jinak to vypadá docela propracovaně. No. Chtěl jsem se dostat z té lednice, abych viděl, co bude dál, ale to je šílený. Vůbec nevidím šanci, že bych se tam mohl dostat.
spíš jenom nějakou náhodu, že by ty mrkve tam nějak vylítly, já nevím. Normálně, kdyby to bylo tam víc prostoru, tak před nima budu utíkat a vždycky nějakou nalákám a zabiju jí. Jenže i když se mi to povede tady na tom malém prostoru, tak nemám jistotu, že mě netrefí. A někdy mi ubere jenom kousek a někdy mi ubere skoro čtvrtinu životnosti nebo i víc. No takže, a jak se má zabít ten první boss bez toho, aby mě zabil, to teda nevím. Já jsem asi vlez do těch kostek, který tam vyhodil, asi jsem měl počkat, až je vyhodí a pak v té chvíli, kdy je nehází, tak ho zabije, to možná. Nevím. No tak to byla hra Kung Fu. A já půjdu losovat hru na příště. Což máme tady. Nejdřív přičtu tady další posílení platform od Martina, který chtěl zahrát hru Hard Barrel. Takže plus 30. Tam máme 227. Dík za podporu. Potom Petiu, který chtěl zahrát True Lies a Rufn Tumble. Dík za podporu. Takže tu máme 60. To máme 240. To bylo moc, 2400. Tak. No a odečteme posílení platform. A vylosuju platformu, ze které budu něco hrát příště. Tak, už není dole oříznutý obraz, protože tady mám tentokrát obraz i se spodní Windows lištou, na rozdíl od minulé, když jsem si to pak vymazal. Takže je to kvalitnější teďka, to video. Hrací automaty. Takže nic, moment, ještě to z Linksu vymažu, ten Kung Fu. Hrací automaty máme tady. Jsem zvědavý, co tam padne a jestli to znám. No tak si zase chvíli počkáme, už ani ty automaty to nezvládá. Že to nezvládá Amigu, to bych chápal. Tak, a jde se losovat. Legionér. To je, myslím, něco jako to, co si nevzpomenu. Ne, to nebude ono. To, co si nevzpomenu, je totiž hra ze zhora. A je tam nekonečno duchů, který se furt rodí. To až pro 4 hráče, myslím. A to asi druhý nebo třetí díl má podtitul Legionér. Ale tohle bude asi úplně něco jiného. Si myslím. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete odznak tady pod kameru. S vaší přezdívkou nějakou schopností. Můžete si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště to bude nějaký legionář. Mohlo by to být nějaká plošinovka mlátící. Něco jako Rastan na Commodore 64. Tam se mi stejně líbil nejvíc. Tak nějaká taková chodička nebo plošinovka s nějakým rytířem, nebo tak něco. A čekám lepší grafiku. Ne dvoubarevnou. Tak uvidíme.